Krásný dobrý večer, přátelé. Nebezpečné vztahy, další příběh, který napsal sám život. I když musím říct, že ten dnešní příběh bude hodně emoční, protože se člověk a každý z nás vlastně někdy dostane do takové životní fáze, kdy se nám ne všechno daří tak, jak bychom si to představovali. To, že za to mnohdy můžeme my sami, to už je věc druhá. A je to možná i příběh našeho dnešního hosta, kterého bych rád pozval. Romane. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se u nás. To vaše váhání, jestli ten příběh opravdu natočit a jestli se vystavit záři reflektoru a světel, to se u vás tak nějak střídavě točí už víc jak půl roku a vy jste se vždycky rozhodl, ano, budu v televizi, poprosím o pomoc. Ano, ano. Tak. A pak jste si to zase rozmyslel a pak jste zase říkal, že teda jiná cesta nebude a tak dál. Já bych se teď rád vrátil, protože už jste dospělej mužský, tak bych se rád vrátil do dětství, byť člověk z toho dětství si většinou už fakt pamatuje jenom ty hezké chvíle, což je fajn. Vás vlastně rodiče měli poměrně brzy na ten věk té doby tenkrát. Já sám jsem měl děti a ještě mi nebylo 18, teda dítě. Nebylo mi 18, vaše maminka na tom byla ještě o pár měsíců nebo let, bych řekl, blíže. Ale byla jiná doba, no. Tak, byla jiná doba, přesně tak. Jaký jste byl dítě? No tak já jsem byl, co si teda tak jako hlavě vzpomínám, no, tak, takový jako rebel, no. Ano, řekl jste to hezky zidealizovaně. Takhle bych řekl, vy jste byl paličák, možná rebel. Teď už vám budu říkat teda i to, co vím od vaší maminky. Vždycky jste si dělal to, co chcete. Tam, kde byla ostuda, tam jste byl vy. Jo, jasně, no. Tak. A nikdy jste se moc neptal na názor rodičů, co tomu říkají, ale prostě šel jste hlavou proti zdi. No, to je prostě parta, no, jako člověka prostě strhla. Znáte to, ty telecíle. Jako znám to. Já jsem žádnou svatozář na hlavě neměl, nebyl jsem žádný andílek. Zase na druhé straně teda jsem se snažil se svými spolužáky vycházet velice dobře, takže my jsme byli taková, bych řekl, ucelená parta a dokonce mý spolužáci ze základní školy se dodnes schází. Já se s nima viděl jednou, protože mi to nějak čas nedovolil a prostě se scházejí. A to je jenom to, k čemu se dostávám. Vaši spolužáci o vás mluví hezky. Spolužačky ne. Tak. No. Jaký to je s odstupem času, když takhle se vzpomíná na dobu, kdy vám bylo třeba 13, 14, 15? No, tak jako takhle, když si vzpomenu, tak občas jako si ťukám na čelo prostě, co jsem to vyváděl, jako lituju třeba, že prostě, že jsem si neudržel tu první dávnou lásku. No ale tak co člověk nadělá, no. Já vím, život jde dál. No, láska. Láska ta je pro vás osudová. Vy jste potkal osudovou ženu. Ano. Vy jste napsal v tom svém psaní, že 4 roky byly úplně bláznivě zamilovaný a bylo to krásný. Ano, ano. A další 4 roky, že stály, já teď to řeknu jenom hezky, za houby, vy jste to napsali jinak. A teďka jste rok rozvedený, přes rok vlastně. Bohužel, ano. Vy máte dítě, že jo? Jedno. Jedno. A s tím se vídáte tak jednou za 14 dní? Jo, protože bývalá žena prostě si ho jako víc nárokuje a prostě nechce, chce ho prostě vychovat spíš k obrazu svému, a abych já ho moc neovlivňoval. Tak, no. Mrzí vás to? No samozřejmě, že ano. No. A když si nám máte třeba tak jednou za 14 dní na ten víkend, tak věnujete se mu a je ten váš vztah jako hezký? Ten celý, jo, jako si mě má rád a prostě chce aby jsme si hráli, aby jsme chodili do parku nebo do přírody třeba na vodu v létě. Jasně. Tak je to kluk, že jo? Zatím teda malej kluk, ale je to kluk. Dokonce už
bych chtěl zkoušet jako jezdit na motorce. Aha, až takhle. No, tak chce být po tatínkovi trošičku. Jste mu samozřejmě vzorem, což je fajn. No, tak je to kluk, no. Musím říct, že vlastně celý ten váš příběh je zasazený tady do Prahy, že jste Pražák, to znamená, vy bydlíte na Petříně v malém bytečku, který teď máte vlastně pronajatý, a žena bydlí v Modřanech, a to je pro nepražské, je to část Prahy, hezká část Prahy. Teď se mi hodně staví, vy jste si tam pořídili vlastně byt, zrekonstruovali, všechno jste dal do pucu a ten byt vlastně po rozvodu zůstal vaší ženě. No, protože prostě mě baví takhle vymýšlet prostě designy a to, takže většinu těch věcí prostě jsem tam vymyslel a zrealizoval. No. Jste napsal v tom mailu, já teda nevím, jestli si to člověk vždycky úplně jako uvědomuje, co všechno napíše, ale tam je velká část v tom mailu právě o tom, jak je vám vlastně líto, že jste musel opustit ten byt. A teďka nezlobte se na mě. Vy jste se rozvedli a opustil jste ženu, opustil jste syna, protože vám to neklapalo. Nutno říci, že rozvést se s vámi chtěla vaše žena, takže vám nic jiného vlastně ani nezbývalo. Ale vy litujete hodně toho bytu. Řekl bych trošičku víc, než těch lidských bytostí, nebo to je jenom takový dojem? No tak jasně, protože je to taky, dal jsem do toho část svýho já, nápadu a peníze taky. Samozřejmě, a nemálo. Uh-huh. No, to vyplaný detaily. A, jasně, takže vás, a to, že teďka jste odkázaný na to žít prostě v pronájmu. No a to je prostě. A tam nemůžete udělat nic moc, že? No, jo, protože je to strašně malý. A to je garzonka, že jo? Navíc garzonka a prostě majitel prostě nedovolí, prostě, abych tam ani třeba vrtal něco do zdi, nic prostě, jakože prostě jenom tak, jak to je, a v tom se prostě sotva člověk otočí. Rozumím tomu. Když se vrátím zpátky, ne už do toho dětství, ale do toho mládí, tak samozřejmě já vím, že člověk s přibývajícím věkem se trošku mění, vy už nesportujete, motorky vám zůstaly, ty máte pořád rád, auta máte rád. Přesto všechno člověk, když vystřídá ty dětské a mladistvé lásky a potom se usadí a najednou je z tohoto manželství a narodí se dítě, tam se musí něco prostě pokazit. A já bych chtěl malinko vysvětlit, jenom 4 roky byly úplně super a další 4 roky byly trápení. A pak nastal zlom, kdy žena řekla, prostě nejde to, nebudeme spolu, rozvedeme se. Nakonec jste se tedy rozvedli. Co se stalo, že to přestalo fungovat? No, já sám taky nějak jako nevím prostě, co byla ta zásadní příčina jako toho zlomu. To tak nějak, řekl bych, jako vyšumělo postupně, nebo nevím, no, tak. Jinými slovy, jako partneři jste si přestali vyhovovat, ať už teda vezmu soužití, sex, všechny tady ty věci, jako že se to prostě vytratilo, ta láska? Tak nějak asi, no, jako tak nějak vzájemně, no, protože vlastně pracovní vytížení, pak starosti prostě a nějak jako, že prostě už jsme si toho zažili dost a tak nějak jako nebylo už co vymýšlet dál. Co budovat, nebo, ne? To je škoda, ale. To je škoda, když je něco aktivní, akční, jako 4 roky a pak to najednou prostě přijde do bodu, kdy lidi si nemají co říct. No právě, no, já taky překážet. Nevím. No. Já teda vím, a to jste napsal, že vlastně vás překvapila ta věta, kdy vaše žena vlastně vám tenkrát řekla, že už se vedle vás necítí hezky. To znamená, že to byla už ta předrozvodová doba, teda kdy se to v ní zlomilo. Mě to překvapuje jenom z toho důvodu, že vlastně vy nemáte teď partnerku, vaše žena nemá novýho partnera. Vaše nebo aspoň o tom nevím, no. No, jako moje kolegyně s ní byla ve spojení, aby jsme ji sem pozvali.
říkala, že si žije svůj život, hezký život, že se věnuje synovi a nemám důvod jí nevěřit, protože řekla, že partnera zatím nemá a nechce. Že no, na to nespěchá. Já jsem na to podobně, no, jako tak. Prostě teď moc jako nějak nevyvím ani nějakou jako aktivitu, že bych někoho novýho hledal. Jako, Máte strach ze zklamání? No právě, protože člověk už je starší, že už to není tak jako jako za mladá prostě přijít do baru a teďkonc člověk už přemýšlí taky hledat ženu ve svým věku a prostě to už je těžší, protože ty ženy už jsou taky zadaný a yes. mají děti. A... No. Samozřejmě se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku a to je vlastně to, proč jste dneska tady. Vy jste nás požádal, že byste chtěl nalézt zpátky cestu ke své rodině. Ano. A teď musím říct hodně důrazně, že tím nemyslíte svoji bývalou ženu a svého syna, protože s těmi jakž takž v kontaktu jste, i když to není přesně tak, jak byste si představoval. To znamená, že to je jednou za 14 dní. Ale vy byste se chtěl znovu setkat s mámou, s tátou a se svým mladším bratrem. Ano. Možná bude ta otázka teď divná, ale proč prostě teda nesednete na motorku a nejedete do Břeclavy? No tak žiju v Praze, tak Břeclav je přece jenom je to pár stovek kilometrů a nevím, jak by mě přivítali, když bych prostě přijel jen tak. Chtěl bych se s nima prostě nejdřív domluvit. Aspoň prostě, aby jsme strávili třeba víkend, nebo si udělali společnou dovolenou třeba v létě na týden. A navázat tam, kde to skončilo. Ano, ano. Protože já jsem bráchu naposledy viděl, prostě, když byl ještě malej, asi 3letej. A teď konc už je to vlastně plnoletej skoro muž. No, plnoletej už je. To, že je to zatím kluk a že bude prostě ještě dospívat a než si najde nějakou svoji pořádnou lásku a tak dále, tak to ještě chvíli potrvá. To asi máte stejný, že nikam úplně nespěchá. To je to, k čemu se chci dostat. Vy jste vlastně 15 let neviděl svoji rodinu. Vy jste svoje rodiče nepozval na svatbu. Oni neznají vaši ženu, vaši rodiče neznají vašeho syna. Váš brácha, byť ví, že je strejdou, tak to všechno ví jenom z doslechu od vašich dřívějších přátel, kamarádů. Nemrzí vás to? Právě, že teďkonc to nějak tak na mě všechno dolehlo. No. Proč teď? No, když prostě se rozpadlo to manželství a tak, no. A najednou nevídáte svého syna. Prostě vzpomněl jsem si, že oni jsou prostě tam, na Moravě a co asi dělají a... Romane, 15 let vám to bylo jedno. Vy jste mamince nepopřál k narozeninám, vy jste neposlal ani přání k Vánocům, vy jste se prostě úplně vypařil. No, to, že prostě pořád jsme jak byli jako se ženou a práce hodně. A... Se ženou jste i s dobou rozvodu a po rozvodu 9 let. Kde je těch dalších 6 let, kdy jste střídal holky a... No, tak to byl člověk ještě, jak jsem říkal, jako ten rebel, no. To vám vydrželo dlouho. No. Dlouho do dospělosti. Víte, náš pořad je o lidských příbězích, o lidských osudech. Náš pořad se snaží nějakým způsobem pomoci narovnat některé vztahy, ať už napřímo nebo nepřímo, to je jedno. Může ovlivnit spousty jiných lidí, kteří se na nás dívají a řeší doma podobné problémy a tak dál. Ale už dlouho
jsem tady neměl někoho, kdo by tak dlouho ignoroval, a promiňte mi to slovo, svoji rodinu, svoje nejbližší. A to slovo ignoroval, říkám naprosto vážně, protože maminka se pokoušela s vámi spojit, táta taky, psali vám na mobil, než to vzdali. Brácha, o tom ani nemluvím, tomu bylo hrozně líto, že jeho starší brácha, byť jste o hodně starší, tak prostě nějakým způsobem mu nemůže, nechci říct pomáhat, ale prošlapovat tu cestu životem a jít mu trošku příkladem. Prostě jsou to lidi, kteří už teď o vás ví jenom z doslechu, ale je to proto, že tu aktivitu vyvíjejí oni, nikoli vy. Chápete, že byste se měl hlavně hodně stydět? Právě, no, k tomu jsem jako teďkon tak nějak dospěl. Proto jste tolikrát vždycky to natáčení odvolal a zase přivolal? No, protože říkal jsem si prostě, jestli to není bláznivý nápad, prostě to do televize že na vás budou lidi ukazovat osobní věci jít, kolik lidí na to bude koukat a to... A kolik vašich přátel na to bude koukat? No. Víte, čemu nerozumím? Nerozumím jedné věci. Vy, co se práce a přátel, fungujete na 100%. Nikdo na vás nedá dopustit. Všichni říkají, že když potřebují pomoc, vy jste ochotnej a tak dál. S chlapama si zajdete i jako na pivo, nebo si jdete zahrát prostě kuželky, nebo jedete na motorce. To všechno funguje. Kolegyně na vás nedají dopustit, že jste pozorný chlap. Ale na druhé straně je rodina, ti nejbližší, a vy vlastně fakt ignorujete tolik let. Kdybyste se nerozvedl, promiňte, já mám pocit, že byste tady vůbec neseděl, že by vám to vlastně bylo úplně jedno. Pletu se? To máte pravdu, no? Já nechci být útočný, já nechci být ani zlý, a na jedné straně vás obdivuju a vážím si, že jste sem přišel. No, tak bylo to těžké rozhodnutí. Na druhé straně musím říct, že pro vás odměnu máme, takže to není tak, jako že byste tady byl na pranýři, a já se vrátím k tomu, co jsem říkal o našem pořadu. My se snažíme vlastně nějakým způsobem zabrat za ten provaz, zatáhnout a dotlačit ho do té fáze, kdy by některé věci mohly být schůdné. Taky jsem vám řekl na začátku, že řada lidí odmítla sem kvůli vám přijít, a samozřejmě se to týká rodinných příslušníků. Jste si přála, aby přišla maminka. Já vím, že maminka je pro každého citlivá duše, maminka je prostě maminka a ani tu bytost, ani to slovo nejde zaměnit za nic jiného. Tátové jsou v životě trošku v jiné poloze, podobě, tam přece jenom ta přísnost většinou je na místě. Ale ani jeden z nich jsem kvůli vám nechtěl přijít. A proč? Maminka proto, že se bojí, že by to tady proplakala, a táta, protože, řekněme, dělá, jako by se nic nestalo. No, tak na jednu stranu to chápu, no. Víte, že jste jim ublížil? Rozumím. A pak je tu bratr. Malej kluk, který vás vlastně vůbec nezná, byť už teďka je dospělý. A ten přijde? Robert tady je. Jste rád? Tak to mám radost. A víte, on právě nemá žádný pocit. Představte si, že sem vlastně přijde kluk, který jde za svým bratrem, a je to pro něho vlastně naprosto cizí člověk. No, protože je to... Naposledy jsem ho viděl jako malýho kluka, no. To vám nechyběl? Brácha? Tak jo, ale vždycky prostě nějak ten životní schon a vzdálenost a... Kolik kilometrů jste najezdil na motorce po Evropě? Spousty.
10 000. Břeclav a Praha, to není vzdálenost, která by se nedokázala zvládnout. Máte pravdu, jo. Víte, já jenom nemám rád, když se lidi začnou vymlouvat všeobecně. A já to beru teďka i na sebe, protože člověk je někdy v té fázi, že si řekne, to nespěchá, to můžu udělat zítra, to můžu udělat pozítří, ale potom přijde okamžik, kdy najednou zjistíte, že jste tu časovou linku protáhl zbytečně dlouho a že se už vlastně nemůžete vrátit na ten začátek, že už to prostě nejde. No ten čas letí, jo. Letí. To se člověk ani nenaděje a najednou je 10 roků pryč třeba. Nebo taky 15. No. Jak vám bude, až teď přijde váš bratr? No, každopádně jsem rád, že teda přijal pozvání. A snad se teda domluvíme na nějakým osobním setkání. Myslíte si, že to bude tak snadné? No s tím nepočítám. Tak ho pozveme. Ano. Proberte, prosím. Já vás zdravím. Hezký večer. Hezký večer. Posaďte se. Trošku vyrostl. Je z tebe chlap. No tak těch pár let něco uděláš, že? Mhm. No a díky teda za to, že jsi přišel. Tak já jsem to bral jako, abych jako ti dokázal, že taky existujeme. Víš? Tak. Roberte, já vím, že pro vás to nebylo úplně jednoduché rozhodování, jestli přijít nebo nepřijít. Nakonec asi rozhodla trošku vaše rodinná rada, maminka, táta. Se poradili. Brácha je tady a když ty věci nepojmenujeme teď, ty, o kterých jste psal a mluvil s mými kolegy, o tom, jak se vám žije, jaký to je žít bez bráchy a přitom bráchu mít a jak to funguje doma v rodině, když najednou někdo před 15 lety zavřel dveře a vy jako malej kluk jste to samozřejmě nevnímal a začal jste to vnímat, až jste byl potom v pubertě a tak. Co to pro vás znamená, když jsme vás sem potom pozvali a řekli, že vás chce vidět brácha? Tak pro mě to je takový jako nepočítal jsem s tím, že by se to ještě mohlo někdy takhle jako stát, ale pro mě je to jako i zajímavý, protože on brácha opravdu neozýval se strašně dlouho a já jsem ani už si myslel, jestli je vůbec ještě třeba žije, jo, je prostě opravdu bez kontaktu vůbec. A nevím, jako, proč to udělal, jako, proč třeba se aspoň jednou nebo několikrát nepřijel prostě podívat, jo, nevím, prostě bez kontaktu. Nerozumím tomu. Já vím, že jste říkal, že si vybavujete, že maminka byť fungovala a funguje, tak často pláče. Že táta je zase takový, že když se kdysi stočilo téma na bratra, tak začal mluvit o něčem jiném. Tak je to tak, že ona ho měla hodně ráda. Hodně ráda od dětství jako mě a neuvěří, prostě nevěří tomu, proč jakoby jen tak z ničeho nic se potom spakoval a prostě odešel z domu. Jako. Je to škoda, jako i když jsem byl malej, teda opravdu malej, tak si ještě matně teda vzpomínám na něj, ale co mi teda i teď pořád mi vypráví mamka, že prostě on je takovej hodně rozvítaný, ale že jakoby takhle, že by prostě vzal kufry a odešel jednou, to prostě nečekala. Ale nejde o to, že odešel, jako to jako... Jo, ale jde o to, že prostě vůbec nekomunikoval, vůbec. Já jsem to tady říkal, Vánoce, narozeniny, nic, jako úplně nezájem. K svátku, nic, ne, jako pohled, dopis, nic. Jasně. Nemluvím o tom žádná SMS-ka a tak dál. Víte, co mě třeba strašně překvapilo?
Když už nikdo, tak maminka vám ze začátku, když jste zmizel, psávala SMSky. Vy jste na žádnou nikdy neodpověděl. A přitom vy máte pořád, Romane, stejný telefonní číslo. Vy jste ho prostě nevyměnil, takže vlastně všechna čísla máte uložená, o všech lidech víte a přesto všechno jste nikdy nesebral tu odvahu zavolat. No, já nevím, vždycky do toho něco přišlo, nějaký jiný hovor, nebo... Romane, já jsem říkal, že nemám rád, když se lidi začnou vymlouvat. Bylo to u těch motorek a u tom cestování. Schválně jsem vám dal takovou chytáckou trošku otázku, kolik kilometrů jste najezdil po Evropě na motorce. Sám jste řekl 10 000. Víte, že dobře slaví vzdušnou čarou, když to přeženu, tak to nejsou ani 400 kilometrů, takže se to všechno dá. A jak mi teďka začnete říkat, že do hovoru přišel jiný hovor? Do hovoru, kdy jste mohl zavolat mámě, kdy jste mohl zavolat tátovi? Já třeba rozumím tomu, že jste asi nezavolal bráchovi, protože byste nevěděl, co se ho zeptáte, jako, ale ono v tom lidském životě přece jenom těch 15 let, to je jak mávnutí proutku. On je to fakt strašně rychlý. Proč jste nepozval svý rodiče třeba na svatbu? Proč jste jim neřekl o svým synovi, že jsou babička s dědou? Proč se to všechno museli dozvídat od vašich přátel? No... My jsme tu svatbu měli jako ona tam chtěla hlavně manželka prostě svoje příbuzenstvo a nějak jako si s těma mýma rodičema a příbuzenstvem moc jako neseděli. Romane, co mi to vyprávíte? Tak... Romane, my jsme s vaší ženou mluvili. Mm-hmm. Vaše žena říkala, že jste s rodinou nekomunikoval proto, že jste se výrazně nepohodli a vy jste je nechtěl pozvat na svatbu. Proč mi říkáte, že vaše žena si s někým nerozuměla? Teď i malý dítě, který se na nás teďka dívá, si spočítá, panebože, odešel před 15 lety, tak vaše žena ani nikdy nemohla vědět o tom, že máte pořádně bratra, kdyby se to nedozvěděla. Vaše žena vůbec vaši rodinu nezná. Já bych rozdělil ten váš život na dvě kategorie. Na kategorii, kdy jste žil doma, kdy se u vás máma starala s tátou a vy, byť jste studoval, tak jste byl ten rebel. A potom na tu etapu, kdy jste se odstěhoval, zmizel, vypařil se, nikdo pořádně neví proč. A začal jste si žít svůj život. Já nevím, mně to připadá tak, jako že jste začal žít svůj život, aby vás nedohnala vaše minulost. To, že jste prostě střídal holky, docela jste si popil a prostě jste tak nějak fungoval, jak jste fungoval, byť jste teda dostudoval, tak ten váš život prostě vzal mě jiné obrátky. Jak kdybyste prostě na tu jednu část života chtěl zapomenout? No, prostě tak člověka lákala tenkrát jako ta Praha, ten život tady. Jinými slovy, vy byste se prostě neozval, kdybyste se nerozvedl, protože teďka jste zjistil, že jste sám. No, těžko říct, nevím, jak by to dopadlo. Třeba bych se ozval později. Třeba vůbec. Nevím. Jak se vám to poslouchá? To takový... Jako nepochopím, jak to mohl udělat. Třeba, kdyby to bylo v obráceně, tak tohle bych nikdy neudělal. Abych prostě se neozval, abych... Prostě aspoň bych, jako jo, tak chtěl jsem být sám, jako chtěl bych být tím, kdyby to bylo v obráceně, bych jako chtěl být sám, ale ne, jako pořád bych udržoval kontakt, aspoň jako, že trošku, nebo jo, ale ne, abych se neozval vůbec, to prostě jako přišlo takový. Když mi teď poslední týdny mamka o tobě vypráví, tak jako nevěřím tomu, že to jako mohu udělat. A co říkala? Co říkala, tak jako, že se nevozveš. Jako, chápu, jako kdyby třeba, nevím,
aspoň na ty narozeniny, svátek, něco. Jenom jsem v pohodě, že už jsi jako dobrý, my to pochopíme. Jo, ale to, že prostě opravdu ani malý kontakt, jako to ti to není blbý nebo něco? Jo, je no. Jako to třeba jako, ty by si udělal nám našem místě, nebo? Prostě jde o to, že já nechápu. Třeba ty mě nechceš vidět? Teď už jo, no. Teď už jo? Mm-hmm. A předtím? Prostě po tu předtím dobu? Prostě mi to nějak nepřišlo. Jak jsem, jako chápu, že jako to bylo hodně dávno, ale jak jsem třeba vyrůstal, nebo vůbec si to nepřišlo nějak zajímavý, nebo jako, aby jsi přijel podívat? No, nějak jako občas jako mě napadlo, ale pak do toho zase něco vlezlo a po každý a... Přijde mi to trošku jako výmluva. A dost. Musím s Robertem souhlasit, mně to nepřijde trošku jako výmluva, ale mně to prostě připadne jako ohromná výmluva. Jako nesmysl. Vy to ani nevíte, ale víte, že jste bráchovi strašně ovlivnil život, že vlastně jemu se změnil život, že rodiče, byť ho mají strašně rádi, tak ho drží zkrátka, protože se bojí, aby jim ani on neodešel, že vlastně ten jeho režim po vašem odchodu se diametrálně změnil. Tenkrát byl malý kluk, tak si to neuvědomoval. Dneska, kdybyste se ho zeptal, kdy byl naposledy v hospodě s kamarádama, tak vám řekne, že nikdy. Mm-hmm. Kdybyste se ho zeptal na holku, tak vám řekne, že žádnou neměl. No, to všechno přijde. Ze školy domů, doma pomáhat, a když už tak s kamarády, ale zasvětla doma. Jenom proto, že se rodiče bojí, aby prostě nepotkal nějakou partu, která ho svede z cesty rodinného jako života. Tak. Pro vás kamarádi byli důležitější. Tenkrát jo. Vy jste do Prahy totiž neodjel za láskou, ta přišla mnohem později. Vy jste tam odjel skrz kamarády, skrz motorky, skrz pivo a tak dále, a tak dále. O samostatnice. No. Já vím, ale je to přesně, jak to říká váš mladší brácha. Člověk může odejít z domova. S tím se i počítá u chlapů, obzvlášť u kluku. Ale pak je důležitý prostě se vracet, nezapomenout, být v kontaktu. Ano, je to tak, no. Já vím, že vám tady není moc do zpěvu a že vám je tady nekomfortně, ale můžete si za to sám. Teď to chápu, no. Jaký je, Roberte, váš život? Já jsem takové jako... Jak žiju s tou mamkou, tak prostě vím, že prostě jsem jako hlídaný. Jo, že i když něco chci udělat, tak jako stejně mi řekne, jako jestli můžu nebo nemůžu. Jako je mi sice jako 18, ale prostě furt jsem podozorem, tak řeknu. Jo? Mm-hmm. A jako jinak život, co se týče života, tak spokojený. Spokojený až teda na to, co jako s bráchou, jinak v celku takový klidný život. Ještě mi řekněte. Jak jsem to říkal, jako když je kluk malej, tak si vlastně ani moc jako nespojuje takový to brácha, odešel a neozývá se. To se dostaví prostě později. A je jedno, jestli je to ve 13, v 15, ale vidí maminku, která pláče, protože jsou Vánoce nebo narozeniny a čeká, že si vzpomene a on si brácha nespomene. To napětí tam je cítit. Tatínek, to je to stejný, byť o tom nechce mluvit, to je ještě horší, než kdyby se o tom asi mluvilo. Jako. Ale... Potom vám je najednou třeba těch 16, 17, 18 a to si člověk uvědomuje, že toho bráchu vlastně má a už chápe i ty souvislosti, jako to musí ve vás prostě nějak pracovat. Navíc vím, že teda... Je mi to líto, to je jako rozhodně. Tak. To rozhodně i mamka jako hodně brečela prostě. Hodně brečela, že se neozvála. Jako mě to je taky samozřejmě líto, že no, prostě to... Mě taky, no už. No až teď, ale... Jo. A já se tě chci zeptat na jednu otázku. Povídej. Ani narozeniny, ani Vánoce, ani SMSka, ani polet. Už se tady o tom bavilo. Proč je to neudělal? Proč si aspoň něco, opravdu něco. Jako vím, že by to bylo stejně málo, ale dítě je to hezký, ne? Když máš bráchu nebo máš rodinu, tak se ozvat. Něco, vůbec. Nevím, tak... Mohl bych to teďkonc napravit? Jako, jak bys to chtěl napravit?
No, mohli bychom prostě se sejít, třeba prostě sejít se v kruhu. Chtěl bys vlastně přijet. S rodinou. Chtěl bys si přijet. Prostě. Ano, prostě třeba bychom si zapálili oheň, ugrilovali něco a popovídali si prostě o životě. Co si myslíš, mamka, co na to řekne, když ti to řeknu, až přijdu dneska domů, že by si chtěl sestavit, pokecat po tak dlouhý době? No, že všeho litu a že bych jako chtěl vrátit jako k navázání těch... Bude dost překvapená, si myslím. ...těch kontaktů a prostě častěji se navštěvovat třeba, i když teda já jsem v Praze, vy jste na Moravě, tak prostě třeba aspoň občas třeba každý druhý víkend třeba nebo tak, jo, nebo... No... Romane? Nebo v létě bychom třeba mohli, já nevím, pokud vám to prostě časově vyjde, třeba domluvit se na celý týden, třeba zajít si někam prostě nahory třeba nebo k vodě. Romane, já, když vás tak poslouchám, je to hrozně hezký a já vám to moc přeju. Na jedné straně vy posíláte nějakou message přes svého mladšího bráchu, který ho dneska vidíte po 15 letech poprvé. Není snaží zvednout telefon a mamince třeba tátovi zavolat? No, se stydíte? Tak jako je. Ale stydíte se? No, nevím vlastně jako... čím začít jako ten hovor, no. Já vám jenom chci říct jednu věc, která člověku tak nějak vlastně nepřijde úplně na rozum. Váš život utíká stejně tak jako život vašich rodičů a já si neumím představit, že staříčka, maminka s tatínkem pojedou někam na víkend nebo na týden. Já si myslím, že budete hrozně překvapený tím, jak se váš bratr o vaše staříčké rodiče už dneska stará. I vaši rodiče se stárli o 15 let. A už toho hodně nezvládnu. Chápete, že uteklo 15 let vašeho života? No, to je dlouhá doba. Vy víte, Roberte, proč jsme vás sem pozvali a znovu se vrátím k tomu, co jsem říkal, jste takový vyslanec vaší rodiny po dohodě, protože maminka by to neustála, táta by to asi nezvládl taky, byť teď to řeknu natvrdo, si hraje na velkýho, silného chlapa, tak k těm slzám asi nemá taky moc daleko. A myslím si, že jestli to všechno klapne, tak to bude velice emotivní setkání. Nicméně otázka na vás, kterou ale znáte a víte, že ji položím. Dáte mu šanci? Jako bratr? Tak přesto všechno... Promiň mi... Tak jo. Já bych ti chtěl, tobě je 18 a prostě pokecat si jako dva chlapy, kámoši, aby si prostě se vyvaroval těch rozhodnutí a takových věcí, jako co jsem udělal a prožil já. Prostě uděláme to takhle, přijeď. Jakože popovídáme se nějak, dáme něco, jako trošku se zase po těch letech poznáme zpátky. A co rodiče na to? No tak bylo by opravdu dobrý, aby si zvednul ten telefon, zavolal jim a myslím si, že i přes tu dlouhou dobu neodmítnu. Vemou mi ten hovor. Zkus to, já si myslím, že jo. Já si myslím, že když už nic, tak maminka s tátou na něj 15 let čekají. Já vám popřeju... hodně síly, hodně energie, dotáhněte to do konce, protože na jedné straně kvituju to, že jste byl odvážný a že jste sem dneska přešel. Zůstaňte tady. Roberte, hodně štěstí. Pozdravujte doma rodiče, zkuste to vzít za dobrý konec. Přátelé, pro dnešek se s vámi rozloučím a nezapomeňte na to, co tady dneska padlo, že člověk, když něco odkládá, tak najednou může být ta doba tak dlouhá, že už se vlastně stydí se vrátit zpátky na samý začátek. Mějte se moc hezky.